Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Hana Šternlichtová. Paní Hana Šternlichtová, se omlouvám za tu výslovnost jména, to je můj zabiják, je naším milým hostem. U příležitosti taky kromě jiného, že vydává knížku, že jo? Myslím, druhou vaši knížku nebo první? To je druhá. Druhá. Vlastně třetí. První byla v hebrejštině a tohle je druhá knížka. Druhá knížka. A měli bychom říct, že to je vlastně váš životní příběh. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli byste to chtěl podepsat, nebo jestli to chcete dát dál. Ne, já budu rád, když mě to podepíšete. Já jsem ji četl elektronicky, ale budu rád a budu poctěnej, když mě ji podepíšete. Ale podepíšeme to až potom. Dobře. Jo? Rád. No ale je to vlastně váš životní, nebo část vašeho životního příběhu, která souvisí s obdobím nacismu. A já jsem s úžasem zjistil, že vy pocházíte z Holic a moje maminka je z Chvojence. Jo. Což je asi 6 kilometrů. To je kousek. No a já jsem byl asi 2 nebo 3 roky na Vysokém Chvojně. Je, tak to tam chodili, posílala maminka pro Podmáslí. No, já jsem v podstatě Holičák částečně. No, ale ten váš, nebo ta vaše knížka je zajímavá v tom, že vy jste tam použila vlastně paměti vašeho pana otce, že jo, tatínka, který byli z období před válkou. Vy jste potom... Samozřejmě, bohužel musela odejít do koncentráku v roce 40? 42. 3 roky jste byla vlastně, měla jste štěstí, že jste tedy přežila jako jediná. Ano. Jako jediná. Takže po 3 letech jste se vrátila do Holic. Z rodiny aspoň 27. 27. rodiny se zahynul. Nevrátila. No. A tam jste byla do kterého roku potom v Holicích, pak jste odjela do Izraele, že jo? Tam jsem byla do 49. roku, ještě jsem trochu chodila do školy, protože jsem s úspěchem skončila 4. třídu, aha, takže mě trochu schybělo. A potom jsem se rozhodla... Tady máme fotky, to je... Maminka, to jsou vaše rodiče, že jo? Tínek. A to je moje maličkost. Vaše maličkost. No ale vy jste, a do Izraele jste jela v kterém roce? V březnu 1949. V březnu. No, ale já jsem moc myslel na to, když jsem si to četl, vy jste odjela v březnu 49 do Izraele s partnerem, že jo? A tam netrvalo dlouho a měla jste zase starosti, zase vlastně manžel byl ve válce, že jo? Ano. Za jak dlouho to bylo potom, co jste tam přijela? No, rok potom. Rok potom. Skoro. No. Rok jsme byli v kibucu. A v ten okamžik, když jsme se opustili kibuc, tak manžel musel narukovat. Musel narukovat? A byl 2 roky na vojně. Trochu míň, protože on už byl mnohem starší než ti vojáci. Ale potom začaly války, takže on vlastně mimo té osvobozující války prožil všechny ostatní. Všechny ostatní. No, tak... Skoro všechny. Potom přišel syn na řadu a vnučky a dcera byla na vojně. No tak, a pravnuci já už... A moc klidu teda v tomhle ohledu jste tam... Naprosto ne. Že ne? To jsem tam, to jsme tam jeli v naději, že budeme mít klid trochu. Že už se nic takového nemůže stát. Nemůže stát. Ale válek tam nechybělo. Prosím vás, a když jste tam přijela, tak to muselo být docela těžký, nebo tak vy jste byli 2, tak to bylo trošku lepší, že jste byli partneři. Hlavně jsme byli mladí. No, a byli jste partneři, tak to... My jsme se vzali... Ale třeba ten kibuc, já nevím, jestli mě to vyhovovalo, ten kibuc. Mě taky nevyhovovalo, ne. Proto jsme tam dlouho nezůstali. To je takový družstvo trošku, jako ne? Jo. Že jo? Ano. A jako všichni do jedné kasy a všechno jako společně, to já to nemám moc rád. Když potřebovali autobus navštívit rodiče manželovi, tak jsme museli prosit toho pana pokladníka o nějakých ty... Peníze na cestu. Na cestu a... No a to... Ne, tak ono to vycházelo z toho ideálu,
Jo, že to bude no, takový... My jsme byli idealisti, ale až do určitý míry, jo, když no. Potom člověk chtěl začít trochu vydělávat něco a vychovat ty děti sami a ne v kibucu, v dětském domově. No v kibucu se ty děti dávají jako do společný výchovy. Ano. No ale tak oni do dneška kibuci tam jsou, některým lidem to vyhovuje. Ne, já myslím, že tohle to už tam neexistuje. Není? Ne? Z toho důvodu hodně lidí odešlo, hodně rodin odešlo, protože maminky chodili v noci potom kojit děcka do dětského domova, ty opatrovnice krmili a koupali a vychovávali. Maminka pracovala celý den. Jo, to je takový divný. To nefungovalo dlouho. No, tak teďka to... už to neexistuje. Ne, dneska já myslím, že ještě nějaký jsou pořád. Ne. Ne, dneska už děti bydlejí u rodičů a to už ne. To no, ale řekněte mi tak, když sem přijedete občas, tak se stavíte v Holicích? Jasně. Jo, no ale... Po Holicích vždycky bude stiskat. Vždycky. Ne. Ale když jste třeba přijela po těch 3 letech, toho utrpení a té růzy. Vy tam někde zmiňujete, že jste vážela asi 29 kilo, nebo kolik, že jo? Kolik vám bylo, prosím? 15. 15? A vážela jste 29 kilo. No ale některý z lidí, kteří měli podobný příběh jako vy, říkali, že někdy to bylo něčím psychicky ještě náročnější, ten návrat, než co absolvovali předtím. Předtím, že vlastně to byla hrůza a nějak si bylo na to... Bylo to jiný, ale bylo to těžký. Ale bylo to těžký, že jo? Těžký a potom... A on tam nikdo nebyl najednou? Nikdo tam nebyl, já přišla do Holic, nic se nezměnilo, já nikomu nepoznal. Holice vypadaly stejně? Holice pro mě nevypadaly tak úplně stejně, protože mě tam chyběli rodiče a chyběli tam příbuzní. Já myslím, jako nebyly poznamenaný válkou nějak, jako... Ne, no, to trošku tam... Trošku. Nějaký pár bomb tam spadlo posledních dnech a schodilo to tu radnici, ale... Jinak mě tam chybělo moc. No bodejť, ale ne, ale že muselo být to těžký právě proto, že jsem se musela cítit ještě vytrženější než předtím, ne? Jistě. Já jsem tam měla jednu, totiž maminka moje tam měla kamarádku. A ta mě přijela vlastně. Aha. A u ní jsem byla, to byly zrovna prázdniny, u ní jsem byla 2 měsíce asi přibližně a pak jsem si odjela do Prahy. Našla jsem si ubytování, zapsala jsem se do školy. Našla jsem ještě jednoho strýce, který sice byl krátko v Terezíně, protože žil v manželství, jeho manželka nebyla židovka, takže on ona vlastně manželství. Zachránila. Ale takže on mě trochu podporoval při učení, při bydlení a tak dále. No tak vy jste neměla nic, jo? Nic. Nic. To, co rodiče skovali u dobrých lidí a co jsem dostala zpátky, a to byly ty věci nejcennější. To byly 2 albumy, to byl ten deník mého otce a to byly látky na šaty, které maminka pro mě koupila. Aha. Nechala je tam. Jedny byly kytičkový. Aha. A z těch mě v kibucu ušili svatební šaty. Jo, takže jste Bíle nakonec... šaty neexistovaly v kibucu, pokud se já pamatuju. Aha, takže nakonec jste tu látku od maminky použila na svatební šaty. Ano. No tak... A ještě 2 látky, které taky byly na něco, taky na jedné šaty, myslím. A vy máte 2 děti? Ano. 2. A někde jsem, možná to je i v té knižce, že jste o tom nechtěla vůbec mluvit, o té vaší minulosti? Dlouho ne. Dlouho ne. A pak jste zjistila, že některý z těch dětí se o to zajímá, že jo? No, moje dcera se moc zajímá. Dcera. Tak jste si řekla, že to budete muset vysvětlit nebo sdělit? Jo? Budeme muset vypravovat. Vypravovat. To nebylo lehké. No to já věřím. Tak jsem jednoho dne jsem viděla v novinách, že Jad Vašem hledá lidi, kteří jsou ochotní přijít na nějaký jeden seminář týdenní. Ale oni měli zájem, aby jsme chodili vypravovat samozřejmě. Ano. A já jsem neměla vůbec žádný zájem chodit vypravovat. Já jsem chtěla vypravovat dětem. A to jsem se taky chtěla naučit, to nebylo jednoduché. No ale samozřejmě oni řekli, dobře, napsali si telefonní číslo a hned příští den holokaustu začali telefonovat lidi. A já říkala, ne, já nemůžu, je mi líto, mě není dobře. Tak to,
takhle to dlouho netrvalo. Jsem si řekla dost. To, musím. To se musí. To jsem jim dlužna. Takže... Postupně jste to vyprávěla. No, ale on je to s vámi zaznamenaný. Já jsem se díval a velmi dobře rozčleněný, že jo? I tady v Česku. Jo. Jako Paměť národa, nebo kdo to s vámi dělal, ty videa. Ano. A tak dále, tak ono je to důležitý, nezbytný, už protože vždycky je pak tendence říct, že se to ani vůbec nestalo a tak dále. No a tohle teďko vychází zítra nebo kdy, že jo? To už vyšlo vlastně. Už to vyšlo? Jo. A má to křes zítra nebo co? Ano, zítra to má křes. No tak to je součást toho vašeho vyprávění, že to je vlastně třetí knížka. A tady? Maminka. To je maminka a vy? To byla poslední fotka vlastně před odjezdem do Terezína. Mm-hmm. No, na druhou stranu můžeme být rádi a vážit si toho, že jste v kondici to vyprávět. Jo, to jsem si slíbila a to a budu držete. Dělat, dokud budu stát na nohách. No, a to je krásný. A ono to jde, oni mají o to zájem. Já jsem měla někdy dvakrát denně, když dojde k tomu dnu holokaustu, tak už je nás málo, víte? Takže on je velký zájem. Takže no tak... já chodím do vojenských kempů, do škol. Jo? I tady v Česku? Taky tady už jsem byla. V Holicích. No, to je správný. A můžu si dovolit tu troufalost zeptat se, kolik je vám let, paní, prosím? 90, nikomu to neříkat. Kolik? 92. Hana Sterling. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně. A teď Ota Baláš a jeho koňské písně. You really can't.